Ahoj, vítám vás u nového videa a zase je to vlog. Tentokrát jsme se dohodli, že s holkama půjdeme do divadla na Zvíkov, tak jdeme nejdřív na Véču oslavit narozky a pak jdeme do divadla na Zvíkov. Jdeme na... A ještě jsem vám moc neřekla, že teď je tu kavárna, světlušky něco pod mě, tak jsme tam s mamkou byli se podívat. Čekám na auto. Akorát jsme vlezli dovnitř a obě jsme dostali takovou ataku, nebo prostě dostali jsme velký strach, paniku a odešli jsme. Tak to bylo takový slabá chvilka. Tak už jsme po večeři, byli jsme nakonec v Pontes, což je hezky u Kamenného mostu, takže jsme měli super výlet. Na mě Barča pouští bublinky. A dali jsme si pizzu a hamburgery. A bylo to moc dobrý a teď čekáme na posledního a pojedeme na Zvíkov. Tak už jsme na Zvíkově, už jsme se všechny sešli, nás 5 holek a teď se chystáme na divadlo. Já můžu někoho svádět, to je úplně jiná realita, já tomu nevím. Naše manželství nefunguje pěkně dlouho. Jak dlouho? A víš, já jsem vyplně. Já jsem přísahala dokonce. A já jsem nikomu nic neslíbil, nikomu jsem nepřísahal. Měl to být vánoční večírek a ne nějaká svingerspárty. Arture, znáš to slovo? Používají studenti na mých přednáškách. Takže ahoj, už je sobota, včera divadlo bylo moc hezký, byla to taková sranda, hráli tam už 4 lidi, ale zasmáli jsme se a pak už jsem jela domů. A dneska už je sobota a v Písku se koná Mezinárodní folklorní festival tanců, tak jsem se přišla podívat a potom pojedu na fotbal, tak vám to tak ukážu. Přijeli do Semic, kde hraje se okresní přebor, nebo co hrajou Semice s Krčí a zatím Krč vyhrává 1-0. Nikdo tady není, kde nic. Tak uvidíme, jak to dopadne, teď je první poločase. Se rozpadá, že ti nikdo nechodí na tréninky, Hraje Krč Semice. jednou někdo přijde na zápas, po druhý ne, to není jako u vás, Jsem mohli přijít? Nevím. Proč? Kdyby tam bylo 20 lidí. Nikdo neví kolik.